Nächste Haltestelle, Friedrich-Ebert-Siedlung. Nächste Haltestelle, Beiwasserstraße. Zdravím. Dobrý den přeji. Jednu celodenní jízdenku, prosím. Jednou nepřestupní, prosím. Chtěl jsem jízdenku. Haltestelle, Beiwasserstraße.
celo do nízdenku, prosím. Nächste Haltestelle, St. Irsensee, zentraler Omnibusbahnhof, Bussteig 2. Zdravíčko. Nächste Haltestelle, Vollbachstraße, Parkanlage. Dobré. Nächste Haltestelle, Stadtwerke Ilsensee, Betriebshof. Zum SWI-Kundenzentrum bitte hier aussteigen. Zdravíčko.
Nepřeskočilo si. Nächste Haltestelle, Diepenbrock-Schule. Zdravím. Všiml jste si, že jedete pěkně pozdě? Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. Jednu nepřestupní, prosím. Jednu nepřestupní, prosím. Díky. Nächste Haltestelle, Hohenstein. Thank you.
Nächste Haltestelle, Vogelbühl.
Nächste Haltestelle, Vogelbühl, Seiberg. Unsere Fahrt endet dort. Ihre Stadtwerke Ilsensee sagen Tschüss, bis zum nächsten Mal.